Nacházíme se u zadního vstupu do železárny nad Ratem Bohumín, respektive do části Bonatrans. A já vám teďka tady ukážu, co mi tady na tom místě vadí, protože už to tady je asi nějaké 3-4 měsíce. Vidím, že tady asi lidi z města nikoho neposlali na průzkum nebo nereagovali na nějaké výzvy. Je tady cedulka Ptačí oblast, Hedmanský stav, pokuta 50 litrů za ukládání odpadu. No a když půjdeme kousek dál po téhleté cestě, které tady není od malička od narození, tak hned tady za rohem je bordel, zbytky nějakého auta, vypadá to na Audi 80. Už to tady je 4 měsíce a nikdo s tím nic nedělá, takže tady bych rád apeloval na město, aby poslali nějakou sílu z VPPčka, kterých je v Bohumíně strašně dost, aby tady přijeli a udělali tady pořádek, protože tohle to být pod barákem při procházkách kolem rybníka je hnus. Někdo tam prostě musí zatlačit nebo někomu něco říct, aby se to taky trošku hýbalo. Takže tady máme další bordel. Staré koberce, zbytky stavebních sutin, materiálu. Místo, aby to ti zmecci, co postaví nějaký byt nebo něco, aby to odvezli do sběrného dvora, kde to musí vzít zadarmo, tak to hodí radši k rybníku. Jo? No tak, drahé město Bohumín, udělejte si něco. Přes zimu to zaroste a pak už se s tím nedá hnout skoro. Doufám, že na to nezapomenete. Jsme tady kousek od vstupní brány Bonatransu Bohumíně. Jo, všude samý bordel, takže na výzvy jste nereagovali. Takže tohleto zveřejněné video snad uvidíte a uděláte s tím něco. A tady je malý čaky ještě. No, to si taky snad vezme někdo.